Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na dnešní debatě. Jaký vliv má hraní videoher na mozek? Zvyšujeme se tím inteligenci nebo spíše sklony k agresivitě? Co s lidským mozkem udělá taková vydýchaná místnost a nebo třeba nedostatek spánku? A proč nám příliš informací může i škodit? A jak mezi nimi vlastně máme rozlišovat? Témata, které ve své tvorbě rozebírá datový novinář a také youtuber Jiří Buríšek na svém kanále Jirka vysvětluje věci. Sleduje ho téměř 400 tisíc lidí a teď je hostem debaty v rámci Týdne mozku Akademie věd České republiky. Dobrý večer, vítej Jirko. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A vítám také diváky v sále. Na konci debaty máte možnost klát dotazy na Jirku. Mé jméno je Martina Zpěváčková a dnešním večerem vás budu provázet. Jirko, na úvod, kde se u tebe vzala potřeba vysvětlovat věci? Jejda. Podle mě to bylo už, když jsem dělal v novinařině, protože já jsem vlastně, my jsme spolupracovali v Seznam zprávách nějakou dobu a já jsem tam byl vlastně jako součást dvojčleného týmu s Petrem Junou v rubrice, která se jmenovala Fakta. Psali jsme prostě takové faktografické texty. Jejich cílem bylo většinou vysvětlit nějakou aktuální věc, která se zrovna dělá. Typickým příkladem, ke kterému jsme se vraceli často, bylo třeba sucho, protože tehdy se zrovna opakovaly ty články, které myslím, že jejich titulkem bylo, že 400leté sucho a my jsme například vysvětlovali, co to vlastně znamená na těch datech. No. Ty jsi, protože jsme tady v rámci Týdne mozku Akademie věd České republiky, tak ty jsi vlastně se věnoval ve svých videích i vlivu videoher na mozek. Sbíral jsi různá data a analyzoval jsi je, tak jak to dopadlo? Co jsi zjistil? No to video už je tak 3 roky starý, takže ono, já si toho zase tak moc nepamatuju. Ale já tady jsem vidíte, vlastně, jak funguje lidský mozek. Ano, já si pamatuju si to, že jsem vlastně zjistil hodně ve zkratce to, že ten jako mediální obraz videoher není ve skutečnosti úplně tak, neslučuje se to tolik s realitou, že vlastně videohry umí být přínosné pro mozek, že vlastně už vznikaly výzkumy, které přímo brali konkrétní koncept videoher třeba ve virtuální realitě a snažili se zjistit, nebo snažili se pomocí nich třeba zlepšit kognitivní schopnosti seniorů, což mi přišlo jako fascinující v té době a to byl vlastně jeden z těch důvodů, proč jsem to video vůbec dělal, protože jako už jenom to, že jsou videohry součástí vědy, je vlastně docela fajn poznatek. Mohl bys to rozvést, jak konkrétně pomáhají seniorům? Myslím, že ten výzkum, co jsem teď zmínil, tak myslím, že se to jmenovalo Quest Hero, jestli se to dobře pamatuju, a byl to vlastně výzkum, který ukazoval, nebo on měřil reakční čas a nějakou prostorovou orientaci vlastně v té virtuální realitě. A na základě toho množství dat, které vlastně se sbíral z toho měření, tak byl schopný předem určit, jestli má člověk sklony k nějakým degenerativním chorobám. A pak vlastně ještě existuje i vlastně koncept těch videoher, které se snaží vlastně jako naopak zlepšovat ty kognitivní schopnosti. Pamatuješ si ještě, co se děje v mozku, když hrajeme hry, co vzniká? Jak to funguje? No, jako záleží na tom, jaké hry člověk hraje, protože existují hry, které když hrajete, tak se u toho akorát naštvete. Ale jako vím, že jedna z těch jako klíčových věcí, které jsem tam zmiňoval, tak byl ten reakční čas, protože ten mi přišel jako, že vlastně, ono to totiž je trošku paralela jako s vrcholovým sportem, že když hrajete ty videohry jako na nějaké vrcholné úrovni, tak ten reakční čas máte v podstatě jako srovnatelný s atlety, kteří ten reakční čas potřebují k tomu, aby reagovali ve skutečnosti a ne jako, ve skutečnosti, to hraní je taky skutečné, ale potřebují reagovat nějakým způsobem třeba na svého protivníka a možná tenis je možná dobrý příklad. Až vlastně ta paralela s tím vrcholovým sportem se mi na tom líbila asi nejvíc, to, že to vlastně dokáže ten mozek nějakým tímhle způsobem stimulovat. A vlastně to i otvírá tu otázku, jestli to třeba nemůže být určitá forma nějakého trenažeru i třeba právě pro sportovce. No. Může se to potom promítat třeba i do reality, protože i to si zmiňoval ve svých videích. Určitě může, tak jako vlastně jako rychlé reakce dokáže asi využít každý z nás v případě, že skutečně potřebujeme. Já vím, že jsem tam ukazoval jako příklady videa, kde se někdo třeba dokázal jako rychle vyhnout srážce v autě, což mi přijde třeba, že může být jako dobrá schopnost.
Ty jsi také zkoušel to, jak některé věci, které nás omezují v životě nebo na nás mají nějaký vliv, ovlivňují i lidský mozek. Například, jak už jsem to zmiňovala v úvodu, vydýchaná místnost nebo příliš cukru a podobné věci. Co jsi zkusil na sobě a jak to dopadlo? Já jsem z těch videí jsem vyzkoušel většinu těch věcí, co jsem tam měl. Tak to vezmeme postupně. Jo, jako naposledy, co mi nejvíc utkvilo v paměti, byl kofein, protože já jsem vysadil kofein ze svého života skoro úplně, když pominu jako pár čajů jsem tam. A nepamatuju si nic, co by na mě mělo tak jako velký vliv, protože až jsem měl jako pocit, že ta absence kofeinu, protože jsem pil kafe jako hodně, nebo různých zdrojů kofeinu jsem do sebe dával každý den hodně. Co to je hodně? Kolik to je tak šálků v tvém podání? Myslím si, že to je okolo 400 mg, což by mělo být jako šálku espressa asi jako 4 až 6. To je slušná dávka? No, tak nějak to vychází. A ono už se víc nedoporučuje. Myslím, že 400 mg je právě ta doporučená maximální denní dávka. No a mně se stalo to, že když jsem to vysadil, tak jsem skutečně měl pocit, že mi to trošku změnilo chemii v mozku. Ale jako doopravdy jsem se cítil jako natolik hůř, že jsem se k tomu kofeinu potom vrátil. Protože jsem si říkal, já ho vysadím a postupně ho třeba začnu vracet zpátky a pak jsem se vrátil zpátky na ty stejné dávky, co jsem měl předtím, protože mi to přišlo prostě nepříjemný. A ovlivnilo to nějakým způsobem tvoje vnímání a dohledával jsi k tomu třeba i vědecká data? Já už jsem je tehdy vlastně znal, když jsem ten kofein vyloženě vysazoval. To bylo potom, co já jsem to video vlastně natočil. A nebylo to teda poprvé. A já jsem trošku, díky tomu, že jsem to video dělal, tak jsem trošku věděl, co mám čekat. Ale překvapilo mě třeba to, že mě vlastně vůbec nebolela hlava po tom vysazení kofeinu. Což mi jenom potvrdilo to, že jako se vším jsou to individuální věci. Každý člověk může reagovat na vysazení nějaké psychoaktivní látky trochu jinak. A u mě to ten kofein vlastně u mě byl jenom jako totální letargie. Já jsem byl v období Vánoc a ještě potom v takovém stavu, že se mi vlastně jako vůbec nic nechtělo. Přestože jsem dělal věci, které mě bavily, tak se mi do nich vlastně nechtělo. A jediné, co se mi dařilo dělat, bylo tak jako existovat a maximálně si občas něco přečíst, než jsem zjistil, že už to nevnímám a jít dělat něco jiného. A byl to fakt jako zvláštní stav. Tak aspoň nebyl vánoční stres, ne? Ano. Na tom je vtipný to, že já jsem ten stres ani nějak extra moc nepocítil, ale já mám pocit, že tím, jak já se vybavu v tom videu, já tam říkám to, že vlastně když kofein vysadíte, tak tím, že se vám zvýšily receptory adenozinu, které jsou vlastně, o které kofein bojuje s adenozinem, omlouvám, to bude teďka možná takový. Kdo jste viděli to video, tak víte asi, o čem mluvím. A ono to vlastně způsobilo to, že já jsem byl konstantně v takovém tom stavu, že se tělo připravuje na to, že půjde spát. Už je tak jako uklimbané a pořád, celý den, od rána do večera. Jsi byl připraven si lehnout. Ano. Co dalšího jsi ještě vyzkoušel? Zkoušel jsem tu vydýchanou místnost, ale to už je teda hodně dávno. Co jsem zkoušel v létě ve své garzonce v Karlíně, což nedoporučuju, protože zavřít si v létě všechny okna v garzonce je jako hrozný. A nepřekvapivě, to nebyla dobrá zkušenost. Měřil jsem vlastně ty hodnoty té koncentrace těch různých vlastně látek v ovzduší. Pak jsem ještě zjistil dokonce to, že to jsem zjistil až potom, co jsem to video vydal, teda, že ještě velkou roli hraje i třeba to, jaký máte v tom bytě nábytek, protože se z něj můžou uvolňovat, nebo podlahy, se z nich můžou uvolňovat věci, které vlastně je potřeba odvětrávat. A tak na okraj. A že jsem se malem otrávil ještě ke všemu. A pak jsem zkoušel jsem vysadit cukr, ale to jsem zkoušel už dávno a doteď jsem ho vlastně nevrátil zpátky. To byla nejjednodušší věc ze všeho. Když to srovnám s tím kofeinem, tak to se vůbec nedá srovnat. Ten cukr byl mnohem jednodušší. A tam byly ty důvody jaké? Nebo ty důsledky spíš, řekněme? Zase jsem chtěl jako zkusit něco, co podle řady výzkumu by mělo údajně být pozitivní. A vlastně bylo, no. Takhle. Jak to tady vypadá podle toho, kolik se nás tady sešlo, tak my si tu vydýchanou místnost možná zkusíme taky, tak uvidíme, jaký to bude mít vliv na konci debaty, možná ta úroveň bude velmi rychle padat. Nicméně, kde ty bereš ty data, když vlastně ve svých videích mluvíš o tom, jaký má dopad hraní videoher na funkci mozku, nebo pokud tedy omezíme příjem cukru, kafe a podobné věci, jak dlouho ti to trvá tohle všechno zjistit a kde ta data primárně hledáš? Na Google.
Ne, takhle, jakože to, abych to rozvedl trošku. V první řadě vlastně největší část té práce vždycky dělá to strukturování toho videa. A já bych to asi nejvíc přirovnal k tomu, když člověk staví pucle. Že máte jako představu o obrazu toho videa, jako zhruba čím chcete jako začínat, co víte, že by mělo být někde v průběhu, v prostředku. A tak jako už já už si představuju to téma, tak jak zhruba ho chci odvyprávět. Ale v podstatě já si jako nepíšu vlastní příběh, já právě tam skládám ty pucle z těch informací, které někdo zjistil za mě. Tím pádem, nebo tak, jsou také omalovánky trochu. A tím pádem ta nejtěžší část je vlastně to na to jako našroubovat, tak aby mě to přišlo jako zajímavý, mě jakožto scénáristovi toho videa, ale zároveň, abych vlastně využil ty informace, které mám k dispozici. A tady to strukturování videa může trvat od jednoho, dvou dnů až po několik týdnů v podstatě. Ono se taky v průběhu toho, co to video píšu, tak se to mění, protože zjistím něco novýho, když to téma zkoumám a chci si to třeba v tom videu někam zařadit, takže to přepíšu. A to je jako jednoduchá, relativně přímočará práce, jenom je to zajímavý právě z toho důvodu, že vlastně já se to snažím koncipovat tak, aby to video bylo, aby mělo jako takové ty vypravěčské vzorce v sobě, aby tam byla třeba peripetie, aby ten divák vlastně měl pocit, že teď je tady nějaký problém a já mu pak vlastně řeknu, jak ten problém byl třeba vyřešen, nebo jak ho řeší, nebo jak on ho třeba sám může i třeba vyřešit. A když se tohle povede, tak to je za mě jako ideální video, ale je to ta část, která fakt skutečně trvá nejdýl z toho. No ale kde bereš ty zdroje? Protože na internetu vlastně najdeme cokoliv, tak čemu vlastně věřit? A co ty považuješ za ten věrohodný zdroj, který chceš potom předat té veřejnosti, protože jak jsem zmiňovala na úvod, tebe sleduje 400 tisíc lidí, tak máš nějakou zodpovědnost jim dát tu informaci, která je pravdivá, relevantní, ověřená? Já v podstatě spoléhám na kontrolní mechanismy. Jako to je ta první věc asi. Protože většinu těch věcí nemůžu, protože nemám jak jako ověřit. Já nemůžu ověřit to, jestli nějaká studie, která vyšla v žurnálu XY, jestli já sám si nemůžu udělat jako recenzi té studie. Tím pádem spoléhám na to, že ta studie byla publikovaná, ta recenze proběhla a že to celé proběhlo v souladu s tím kontrolním mechanismem, tak jak vím, že by měl vypadat. A tím pádem odpovídám na část té otázky. Jako primárně se soustředím na to, že vyhledávám v knihovnách, které publikují, nebo které mají žurnály, které publikují recenzované studie, když se to video týká nějakých studií. V druhé řadě vlastně jsou to různá odborná, poloodborná média, která vím, že ten kontrolní mechanismus mají taky, že tam někdo nemůže napsat jen tak něco. A trošku se spoléhám i na tu autoritu. Ono na jednu stranu nejde říct, že někdo něco vypublikuje a jenom kvůli tomu, že je autorita v oboru, tak to automaticky znamená, že to je celé správně, ale jako z pohledu lajka se na to nejde, jako nejde to úplně vymazat tady tohle, to znamená, pokud se podívám na článek a vidím, že ho napsal někdo, kdo v tom oboru má 40 let praxi, tak já nejsem ten, kdo řekne, ne, já si to jdu ještě jako zkontrolovat, jestli, a už v ten moment jako počítám s tím, že ten člověk má minimálně v něčem jako pravdu, jo. Stalo se ti někdy, že jsi se už zmýlil? Jo, určitě. To si asi nespomenu teď přesně konkrétní věc, ale určitě se to stalo. Ty také mluvíš o tom, že jsme přehlceni informacemi a že si je máme nějakým způsobem třídit a vybírat. Na to se také natočil video. Můžeš tady divákům v sále popsat, jak konkrétně tedy jsme přehlceni těmi informacemi a kde třeba hledat, kde je naopak omezovat? Jo, tohle je hodně rozsáhlý téma. Já si myslím, že největší roli v tom hrajou sociální sítě a jejich algoritmy, minimálně tedy dnes, v tuto chvíli, v našem současném světě. A to přehlcení informacemi, tak v podstatě, jak to říct, no, 40 let zpátky, ještě víc, 100 let zpátky, jedno vydání New York Times, já jsem říkal v tom videu, musím si vzpomenout, jak to přesně bylo, vlastně dnešní vydání víkendové New York Times obsahuje tolik informací, kolik skonzumoval průměrný člověk před 100 a něco plus lety snad za celý život. Což je takový soundbite, taková věta, která se často používá. A ono na tom, jako na první pohled, není vyloženě nic extrémně negativního na tom mít k dispozici hodně informací, protože vlastně my s těmi informacemi můžeme pracovat, můžeme z nich nějakým způsobem vycházet, můžeme z nich vycházet hlavně ve vědě, ale ten problém pro toho jako obyčejného uživatele sociálních sítí nebo internetu obecně spočívá v tom, že
existuje hranice, ve které, no, přes kterou, když se prostě dostane ten mozek, tak začne reagovat negativně. A nejvíc, jako nejlepším příkladem pro tohle jsou ty jako kuse informace na sociálních sítích jako Instagram nebo TikTok, protože tam ani nejde tolik o to, že člověk scrolluje a je to takový ten doom scrolling, že to je nekonečné scrollování obrovským množstvím informací, ale že všechny ty informace na nás mají nějaký vliv a my si to nemusíme úplně nutně uvědomovat. Já možná trošku odbočím a zmíním jednu důležitou věc ohledně těch algoritmů. Dneska není absolutně jako problém dostat se velice snadno k něčemu, co souvisí se smrtí na sociálních sítích. Jakože samozřejmě ještě je to umocněno tím, že na Ukrajině probíhá válka, ale když bych to srovnal s tím, jak já sám jsem vnímal internet před příchodem sociálních sítí a těch algoritmů dnes, tak dostat se k čemukoliv, co souviselo se smrtí, jako ať je to audiovizuální záznam, nebo popis, nebo cokoliv, jako nebylo vůbec jednoduché. Dřív to byly stránky, které byly považovány jako za takový ten jako temný kout internetu. A dostat se na ně bylo možná jenom tak, že jste věděli, že je znáte a věděli jste, že existují a šli jste na ně přímo, protože jste se chtěli podívat na něco extrémně jako morbidního. A spousta lidí to dělala. Vím, že dnes se to jako dostává víc a víc na povrch. A svým způsobem, když pominu takový ten klasický jako mediální obsah, že otevřete homepage Seznamu a tam jako můžete mít velice často jako zprávy, které souvisí s válkou, tak na vás můžou bez vašeho vědomí vyskočit, nebo bez vašeho přičinění vyskočit na sociálních sítích v rámci algoritmu velice snadno. A můj jako nejoblíbenější příklad v tomhle je třeba ten, že já jako mám rád na sociálních sítích obsah s kočkama. Kdo ne? A zvláštní je to, že čím víc konzumujete obsah s kočkama na sociálních sítích a reagujete na něj, tak tím víc si algoritmus zkouší dovolovat, co ještě snesete. A pak jakoby na co lidé reagují emotivně víc než na kočky? Na nemocný kočky, na umírající kočky, na tyhle věci. Protože to jako reálně lidé skutečně dělají. Takže vy potom začnete dostávat třeba jako obsah, který je z útulku a už to na vás má jako inherentně negativní vliv. A vy ty informace musíte zpracovat, protože už je vidíte, to už si jako nemůžete vybrat. A jakmile se tím obsahem začnete zahlcovat a začne se do toho vkrádat třeba tento obsah, tak se prostě najednou může stát, že se začnete cítit extrémně špatně a nejste si úplně jistí proč, protože možná na vás nemá ten negativní obsah jako vědomě extrémně negativní vliv, ale jako té úrovni toho nevědomí, podvědomí, tak tam se děje mnohem víc věcí, které já nejsem schopný takhle z fleku popsat a vím, že to není úplně jednoduchá věc. To znamená, že vždycky se dostaneme k tomu negativnímu obsahu, protože ty jsi mluvil o tom, že na nás často tedy skáče obsah ze smrtí, že takto ten algoritmus funguje? Já si myslím, že, nebo takhle, viděl jsem několik takových ad hoc výzkumů, které zkoušely jako založit nový profil a kdy, jak dlouho to bude trvat, než se dostanou právě k nějakému jako závadnému obsahu a je, v podstatě všechny ty, které jsem viděl, tak se tam dostali velice rychle. A v některých případech to vlastně, když to není tohle, tak to může být třeba i jako nějaká forma pornografie, což je taky jako zvláštní v rámci různých algoritmů na TikToku i dokonce na YouTube. Ale já se trošku vrátím zpátky k tomu objemu těch informací, protože i když nejsou nutně negativní, tak pořád ten způsob, kterým my ty informace teď konzumujeme, právě kvůli tomu, že jich je tolik, tak vlastně já si pamatuju, že jsem v tom videu říkal, že to má vliv na krátkodobou paměť a dokonce i právě na to sebepojetí, že to zahlcení informacemi, když vlastně tak jako roztěkaně konzumujeme kusovité útržky informací, že možná je to neintuitivní, ale že to má vliv na to, jak sami sebe vnímáme. Možná klidně i se zeptáme publika, jestli s tím má zkušenost. Můžete třeba jenom zvednout ruku, jestli máte pocit, že něco, o čem tady Jirka teď mluvil, tak ano, chcete k tomu třeba i dotaz na Jirku teď přímo? Dobrý. Tak když tak můžete potom, až dokončíme tu debatu mezi námi dvěmi. Ty jsi teda mluvil o té krátkodobé paměti, to znamená, že si toho i z toho méně pamatujeme místo, když používáme tu dlouhodobou? To si nejsem 100% jistý, jestli dokážu říct, ale jako minimálně na sobě vnímám to, že když se koukám na ten nekonečný feed, ať už je to na Instagramu nebo třeba na tom TikToku, tak jako nedá se říct, že bych si z toho moc pamatoval. Ale ono to údajně ovlivňuje tu krátkodobou paměť jako ve víc aspektech, že to není jen v tom, že bych si nepamatoval ten obsah, který konzumuju.
Ono to je těžké jako si ho vůbec pamatovat, protože když člověk takhle projde 100 různých jako kusích informací, která je každá o něčem jiném, tak jak bych si jich jako mohl vlastně zapamatovat tolik? To je podle mě nemožný. A co ty s tím děláš? Snažíš se dávat nějaký digitální detox? Jo, to jsem musel. Mně přišlo, že je to jako nutnost. Já jsem vlastně udělal to, že jsem si některé sociální sítě z telefonu úplně smazal. A teď toho občas lituju, protože občas se chci na něco podívat, jako kdo co píše o něčem a vlastně nemůžu. A které konkrétně jsi smazal a které jsi nechal? Ale smazal jsem si Twitter, ale ten jsem si smazal kvůli tomu, že mi přišlo, že se tam prostě neděje absolutně nic, co by jako stálo za moji pozornost. Že tam jako nefunguje ta diskuze. A nepřišlo mi, že by to bylo jako konstruktivní. A TikTok taky nemám v telefonu vůbec, ale ten teda mám i jako z důvodu... TikTok ostatně nedoporučuje ani vlastně... No. Stát. No, a on k tomu má důvod. No. Je to aplikace, která se nechová úplně standardně v telefonu. Ale co se týče jako toho konzumování informací, tak mi tam vlastně zůstal jenom Instagram a i ten mi občas přijde, že, je tako, že umí být jako zahlcující tím obsahem. A to fakt dělám stylem, že například, když pracuju, stříhám video a dám ho exportovat, tak si vytáhnu automaticky telefon a v tom mezičase několika minutovém, tak se jako koukám prostě po Instagramu. Nevydržíš to? Měl bych, ale mně přijde, že to je jako zvláštní. Možná si to někdo uvědomujete taky, jo. Ale máte takovou tu tendenci, že máte jako, skoro jako reflex vzít telefon do ruky, odemčít ho a začít se na něco koukat? Protože spousta lidí to takto vnímá. Spousta lidí i telefon v ruce už rovnou má, takže myslím si, že to tady potvrzují přímo. Jirko, podle čeho si vybíráš ty témata, která chceš lidem vysvětlit? Reaguješ na něco konkrétního, nebo ti lidi píší, anebo je to vlastně čistě na tom, co tebe zajímá v tu chvíli? A úplně od začátku to bylo o tom, že ty témata zajímaly mě, že jsem chtěl, vlastně já jsem chtěl točit o tom, o čem točím a zůstalo to tak doteď. Jednou, dvakrát se mi stalo, že jsem vyloženě reagoval na něco, co bylo aktuální, ale já jsem na to reagoval právě, protože jsem chtěl, jo, že to nebylo vlastně nějaké jako pravidlo, nebo že bych si říkal, že to musím udělat, protože to bude mít třeba hodně zhlídnutí, protože já jsem udělal video o článku 66, který bylo z období, co... Jestli si vybavujete, když Miloš Zeman byl ještě prezidentem a v poslanecké sněmovně na plénu, tak vystoupil Tomio Okamura a řekl, pronesl tu větu, že, nebo to slovní spojení, že to je o odvolávání prezidenta a mně to přišlo natolik zvláštní a zavádějící, že jsem si říkal, že by asi měl proběhnout jako nějaká korektivní kampaň z mé strany a udělal jsem video, který vlastně vysvětlovalo o tom, co článek 66 Ústavy České republiky vlastně znamená, když někdo, kdo o tom bude hlasovat, to říká špatně. A tam se ukázalo, že to vlastně není vůbec cesta, protože to nikoho moc nezajímalo. Ale článek 66 ústavy, překvapující. Ale že vlastně ani to, že je to jako aktuální, tak tomu videu vlastně jako nijak nepomohlo. Člověk se k tomu už zpětně nevrátí po pár letech, že jsem se dál soustředil zpátky na ten obsah, který je jako nadčasovější a říkal jsem si, že nemá smysl se jako zaobírat vyloženě aktuálními věcmi vždycky jako z týdne na týden. A jaké video mělo největší dosah? S kterým jsi nejvíc uspěl? Myslím, že je to video, co se děje s tělem, když přestanete pít alkohol. Teďka má asi nejvíc. To mělo kolik zhlédnutí? Nevím. Vím, že přes milion, ale nevím, kolik přesně. A co se děje s tělem, když přestaneme pít alkohol? To je v tom videu. Ne, jsou to samé pozitivní věci. Takže doporučujeme, podívejte se. Ano. Ne, takhle, jako, zase to má obrovskou řadu vlivů a jejich fakt jako strašně moc. Já jsem to video pojal, takže jsem zabrouzdal i trošku do minulosti, abych se podíval třeba na období, kdy lidé skutečně přestali ve velké míře pít alkohol, což byly třeba období prohibice. A jaký vliv to mělo na data ohledně cirhózy jater. Mm-hmm. A bylo to strašně zajímavé, protože skutečně opravdu klesla jako dramaticky ve Spojených státech v období prohibice. A to je třeba jedna z věcí. Játra si odpočnou, kůže si odpočne. Vlastně úplně všechny buňky v těle si odpočnou. Takže doporučujeme a více ve videu, které má Jirka na svém kanále. Ty jsi byl původně novinář, zmiňoval si to, nakonec jsi se rozhodl, že půjdeš na YouTube. Co, řekněme, jaká je to cesta pro novináře vyzkoušet tenhle typ žurnalistiky? Být bez té velké redakce, bez té velké podpory, jak editorské, tak také finanční. Má to obrovskou řadu výhod a obrovskou řadu nevýhod. Ta
Já začnu těma výhodama, nebo ne, začneme nevýhodama, ať skončíme na pozitivní notě. Začneme výhodama, pak začneme nevýhodama, skončíme negativně podle toho algoritmu. Dobře. A pak vám dáme dotazy. Dobře. Výhody jsou ty, že nemáte editora, nevýhody jsou ty, že nemáte editora. Je to tak, že když děláte na vlastní pěst, tak jste svůj vlastní šéf a nikdo vám neřekne, tohle musíš dělat, což je super, to je fajn. Jo, nikdo nepřijde a neřekne, tohle je natolik aktuální a natolik důležitá věc, že to musíme zpracovat. Což novináři milujou. Ano, je to tak. Ale druhá věc je ta, že vlastně, tak on to není to jediná výhoda, ta obrovská výhoda je taky to, že když to děláte jako na svůj vlastní obličej, tak vlastně ten úspěch sklízíte jakoby víc, ale zároveň, když se vám něco nepovede, tak jako sklízíte víc ty negativní věci. A všechny jako negativní komentáře nejdou na adresu média, ale jdou na adresu vás, tak je to takový, jako v tomhle tom je to horší. Ale je to jako, za mě je to jako spíš pozitivní věc, jako nemít nad sebou vlastně ten mechanismus teďka. Ale zároveň jako je tam velký riziko, že když vás jako nehlídá editor, korektor a nemáte nad sebou ten mechanismus, že vám jako neodhalí nějakou chybu, kterou v tom můžete udělat. Ale ono to jde jako suplementovat, což já jsem se naučil, tím pádem mám nějaký jako alfa diváky, že to vždycky vidí to video někdo předtím, než je vůbec hotový úplně kompletně, než ho publikuju a já se k němu pak vracím a pokud mi někdo řekne, tady ta část videa mi nedává smysl, nebo tady si to moc přeskočil a já bych o tom chtěl vědět víc, nebo naopak tady už je to tako dlouhý, tak já to zohledním a pak s tím nějakým způsobem pracuju. Plus se mi hodně často stane, že mi tam někdo odhalí nějaký překlepy a tyhle věci, protože já jsem jako dělám překlepy, když píšu na počítači úplně pořád, takže potom něco říkám, je to napsaný blbě v tom videu. A tohle, když jsem jako schopný nějakým způsobem nahradit ten kontrolní mechanismus, tak si myslím, že jsem jako vymazal tu největší nevýhodu toho nepracovat v médiu. A jak dlouho ti to trvá, než vytvoříš jeden díl a publikuješ ho? No, nejkratší byly asi 3 dny a nejdelší byly asi 2 měsíce, no, jako takhle nějak to může. Já nikdy nedělám video tak, že bych udělal 2 měsíce v kuse jako a dělal jenom to jedno. Já snažím se to prokládat tak, abych, když pracuji týden na jednom, tak si na chvilku odpočnu u nějakého jiného. Ale ono fakt záleží na tom, co to je za téma, jestli si to fakt zaslouží jako hodně, hodně probádat, anebo jestli je to třeba, paradoxně ty investigativní věci jsou nejvíc přímočarý a vlastně i zaberou jako nejméně času, protože tam člověk nepotřebuje jako načíst množství materiálu, aby se vůbec zorientoval v té problematice. Ale když jsem dělal videa, které se týkaly nějakých podvodů v energetice, tak tam to bylo jako relativně přímočarý a jednoduchý. Já jsem potřeboval jenom vlastně cestovat na ty místa, kde se to dělo. A možná bych se u toho zastavila, jestli bys to mohla rozebrat, protože to by mohlo o diváky zajímat, jak fungují ty podvody a jak tady vypadala ta tvoje investigace. Ty podvody v té energetice, tak to byla taková klasická novinařina, bych řekl. Já už ani nevím, jak přesně jsem se k tomu dostal, ale zjistil jsem, že existovala firma, která se tehdy jmenovala Františkovy energie, která vlastně obcházela seniory, respektive oni to byly 2 firmy, zase to je takový jako trošku zmatený, protože podvody nechcete dělat jako na jednu firmu, takže jich máte víc. Ale abych to zkrátil, obcházeli převážně starší lidi přímo doma, dělali jako podomní prodej, přes který se snažili vlastně, vydávali se za jejich vlastního dodavatele energie a snažili se z nich vylákat podpisy ohledně různých jako zlepšení smlouvy a podobných věcí. Ale skutečnost byla taková, že mezi těmi papíry, které ten člověk podepisoval, byla plná moc. A na základě té plné moci mu toho dodavatele potom změnili na méně výhodného dodavatele. Anebo jako, ono už je to ve výsledku jedno, jestli byl méně výhodný, ale změnili mu dodavatele bez jeho vědomí. A to bylo ve zkratce tady ten typ podvodu. A byl to mimochodem jako poslední typ podvodu, který jsem dělal, který se netýkal jako internetu vyloženě. A já bych se právě zaměřila na ty podvody na internetu. Tak jak ty fungují, jak ty vlastně útočí i na náš mozek, když jsme na týdnu mozku? No, útočí na něj velice podle. A ten, v podstatě ten problém teďka podvodu na internetu, těch, co asi všichni možná už jste někde zaregistrovali, je ten, že jich je prostě strašně moc. Tam ani možná nejde tolik o ten, jako o tu jejich sofistikovanost, protože ta často nebývá nějak extra dobrá,
ale jde o to, že toto množství vlastně těch lákadel, že tady investujte, tady můžete něco vyhrát, tady něco dostat, je tak strašně moc, že jako v našem okolí, nebo tady v České republice dnes v roce 2024, se prostě stále chytá jako velké množství lidí na ně. A říká se trošku, je to takové jako takový soundbite zase, že se ty podvody přesouvají jako z ulice na internet. Že už vás dneska méně pravděpodobně někdo obere venku o nějaké peníze, že vás nějakým způsobem podvede, ale spíš už se to stane na tom internetu. No. A na jaké jsi se zaměřoval ty? Já jsem se zaměřoval hodně na investiční podvody. To byly ty, které vlastně lákají na nějaký výdělek. A možná jste to viděli, častokrát je to reklama, která třeba říká nakupte akcie ČEZu, nakupte akcie Agrofertu, tam byl, přišlo vtipný tehdy, když jsme to dělali, a protože tam bylo napsáno v té reklamě, že to zaštiťuje vláda České republiky, ty akcie Agrofertu, a že nemůžete prodělat, že to je nějakým způsobem jako státní projekt. A ještě tam byla třeba Škoda, a Škoda Auto. No a vlastně vy na to kliknete, tam po vás to nic na začátku nechce, je tam jenom napište nám svoje telefonní číslo, e-mail, jméno a my se vám ozveme. No a za chvíli potom, co to uděláte, třeba do 15 minut, tak už vám volá telefonní číslo. A na druhé straně je člověk, který většinou nemluví s žádným silným přízvukem, je to Čech, má úplně, říkám kvůli tomu, že to je takový ten klasický stereotyp, že když vám volá někdo se silným východním přízvukem, že si máte dávat pozor. No tak tenhle člověk vám volá bez silného východního přízvuku, takže si nemusíte dávat pozor. Že? Ne, dělám si srandu, musíte si dávat pozor. A tenhle ten člověk vám vlastně jenom ve zkratce popíše, že můžete vydělat strašně moc peněz, to je celý. On se vás možná zeptá, proč chcete investovat, vy mu řeknete nějaké svoje jako základní, co vlastně od toho chcete, od těch investic, a on vám řekne, že teda jako super, že máte jen udělat prvotní vklad na tu platformu jejich, a ten prvotní vklad většinou není moc peněz, je to pár tisíc korun, víc ne. No a když to uděláte, tak on vám vlastně pošle váš účet, pošle vám vaše přihlašovací údaje a vy si tu platformu už můžete otevřít, tam vidíte, že tam máte těch svých pár tisíc korun, které jste poslali na nějaký konkrétní účet s variabilním symbolem, všecko je to víceméně podobné, jako byste dělali u celé řady jako různých investičních, na různých investičních platformách. A v ten moment vy vlastně vidíte, v tom je ten trik, že těch pár tisíc korun, co tam máte, se začíná fakt jako zhodnocovat. Máte tam až jako nerealisticky vysoké výdělky na těch pár tisíc korunách. Že máte najednou, ze 7 000 máte najednou 14 tisíc za týden, což je jako neuvěřitelný. To se nedá srovnat v podstatě s ničím skoro. No, takže si řeknete, to by bylo fajn tam dát víc peněz, a shodou okolností vám rovnou volá ten váš poradce, který říká, jo, vidíme, vám to tady jako hodně narostlo, měl jste tam 7, máte 14, no vidíte, kdybyste tam měl 500 000, tak už máte 1 000 000. Tak tam dáte 500 000, že jo? Problém je v tom, že ono už těch 7 000 na začátku už nebylo vašich. Vy ve chvíli, kdy jste je odeslali a koukáte se na tu platformu a vidíte, jak to tam roste, ty peníze už dávno nejsou vaše. Vy už je nikdy nemůžete dostat zpátky. Tam je sice napsaný vybrat peníze a můžete na to kliknout a zadat, že je chcete odeslat zpátky na účet, ale oni vám nikdy nepřijdou. Protože v ten moment, kdy jste ty peníze odeslali, tak už se pravděpodobně poslali přes jiný účet, přes další účet. Někdo je tady v Praze vybral z bankom a to už vy už je nikdy neuvidíte. A vy tam pošlete další 1 000 000 nebo tisíce, 100 000, to je úplně jedno kolik. Už ty peníze prostě nikdy neuvidíte. A spoustukrát se stane, že to člověk zjistí skutečně jako velice pozdě. Třeba jako rok potom, co tam ty peníze dal, tak najednou vidí, že ze svých třeba 100 000 má 1 000 000 za rok. Neuvěřitelný. Chce si to vybrat. Říká si, že už jako by chtěl z toho třeba část jenom, protože proč nemít takovou rentu, že jo? No jenom, že oni řeknou, že je s tím nějaký problém, že to nejde vybrat z nějakého důvodu. Oni vám neřeknou, máte smůlu, my jsme vás celou dobu jako podváděli. Vy musíte poslat další peníze, protože tam je nějaký problém s tím výběrem. Třeba musíte tu částku dorovnat, protože tam musí být minimální částka pro výběr nebo něco takového. Takže z těch 100 000 pošlete dalších 100. No a pak se to opakuje tolikrát, kolikrát jste ochotní to ještě udělat. No a takhle se pak stává, že vidíte ty novinové titulky seniora podvedli 4x, prostě podvodníci, protože on měl pocit, že prostě ještě pošle jednou a už mu to vrátí, ale oni mu to nikdy nevrátí. Podařilo se ti zjistit, kolik takových lidí podvedených může být? Nevím úplně přesně, ale je to hodně. Já vím, že ty data policie říkali, že jako 100% ten
ten objem peněz, který ti podvodníci ukradli za rok, tak on stále roste. A já si teď nejsem jistý, jestli vím z hlavy ty data. Já jsem se na to koukal naposledy fakt asi před rokem. A vybavuju si, že ten loňský rok tak překonal ten předchozí už v jeho první polovině. Takže jako není to tak, že bychom už všichni věděli, že to jsou podvody a už na to nikdo neskákal. Ono se to furt děje dál. Což je taky ten důvod, proč to točím ty videa. No. A ty taky občas s nimi komunikuješ, nebo se snažíš odhalit ty praktiky, že hraješ toho naivního zákazníka, řekněme. Já zastávám ten názor v podstatě, že nejlepší způsob, jak to vlastně, jak proti tomu bojovat, tak ani tolik není ten, že bychom se měli po té technologické stránce snažit blokovat ty reklamy, protože to se nikdy jako nepovede jako kompletně. Když Google zpřísní třeba to schvalování těch reklam, o kterých jsem mluvil, tak oni jich prostě jenom budou vytvářet víc a pořád jich tam bude jako obrovské množství. Tím pádem já si myslím, že ten nejlepší způsob, jak to udělat, je jako detailně ukázat ten průběh toho podvodu a ukázat ho skutečně způsobem, že uslyšíte toho člověka, jak mluví, jaké fráze používá, jak zní ten hlas vlastně, jak to má jako naučené, co vám řekne, když mu něco namítnete, třeba, že se vám na tom něco nezdá. Jsou tam vyloženě třeba i předepsané scénáře, že ty podvodníci to mají a jedou podle nich? Jo, mají předepsané scénáře na tohle. Ono to totiž funguje v podstatě i v některých případech tak, že oni si ten modus operandi, tak on se v podstatě přeprodává. Že se určité skupiny to prostě udělali tak, že si koupili nějaké nástroje pro to, jak to dělat a začali to dělat sami. A když potom slyšíte právě toho člověka, jak se mnou mluví a co mi říká, ten typický příklad, který já si vždycky vybavím, je ten, že on mi v tom jednom videu tvrdil, že kdyby mi volali z banky po tom, co jsem odeslal, on si myslel, že jsem mu odeslal peníze, bylo to 300 tisíc korun, takže kdyby mi volali z banky a říkali mi, že jako jestli to náhodou neodesílám někam a není to jako jestli to náhodou není podvod, abych si dal pozor, takže jim mám nesmlouvavě říct, že to posílám na dovolenou ty peníze. Což je jako a to třeba pro mě byla jako zvláštní věc, protože já jsem nikdy v životě neslyšel tuhle věc nikoho jako z těch podvodníků říct a přišlo mi to jako jedna z těch klíčových věcí pro to jako na co si mají lidi dávat pozor, když by náhodou skutečně došli až tak daleko, že se chystají někomu poslat peníze nebo už je snad poslali, tak aby jako neposlali další. Když vám ten člověk říká, že máte lhát své vlastní bance, která se snaží ty peníze ochránit, jo. Protože on mi vykládal o tom, jak ty banky se vlastně snaží, aby lidé jako neinvestovali, protože chtějí ty peníze mít jako u sebe a že nechtějí, aby lidé vydělávali a že mám prostě lhát bance, že peníze posílám na dovču. Dokonce to tam jako napsal do té zprávy pro příjemce, nebo co to tam bylo. A právě si myslím, že když tohle ten divák uslyší a pak se mu stane to, že se do toho podvodu dostane, takže si to uvědomí. Že v tom uslyší tu věc, kterou slyšel u mě ve videu a dojde mu to. A kdyby se měl dát takové tipy, protože těch podvodů vlastně přibývá, vidíme to každý den ve zpravodajství, že jsou tady nové a nové podvody, které jsou sofistikovanější, někdy méně. Nicméně lidé na to ale stejně pořád naskakují, tak kdyby se měl dát pár tipů. Na co si dát pozor, kdy prostě vědět, že tohle už je prostě za hranou, že tohle nedopadne dobře. Jedna věc, kterou musím jenom uvést, je ta, že když se snažíme jako my lidé, kteří se tím zabývají, sestavit nějakou sérii typů, tak pro ty podvodníky není vlastně nic moc jednoduššího, než to obměnit. Tím pádem proto se ty podvody taky tak vyvíjí. Ale jako možná to, co jsem říkal před chvílí, je jeden z jako největších jako vykřičníků. A to je ten, když vám ten člověk na druhé straně telefonu, který po vás chce nějaké peníze, říká, že máte nějakým způsobem zakrývat před ostatními, na co ty peníze jsou. Jo. Oni pravděpodobně se dostali do této fáze kvůli tomu, že to právě lidé té bance říkali, takže to změnili tak, aby tomu předešli ještě, než se to stalo. Protože když vám někdo zavolá a řekne, vy tady posíláte nějaké peníze a já řeknu, no, já investuju do ČEZu, oni budou instantně vědět. Okamžitě budou vědět, že jde o podvod. Tím pádem vlastně se ani nesnaží ti podvodníci vymyslet nějakou pohádku, ale vyloženě jdou úplně jiným směrem, je to na dovolenou. A pokud někdo po vás chce, abyste lhali o těch penězích a o těch investicích, tak bych to bral jako velký vykřičník. Jako každá investiční společnost chce, abyste říkali, že u nich investujete, že jo? Jak dlouho se ti podaří s takovým podvodníkem tu hru hrát, než on tě odhalí, anebo když prostě pozná, že jsi někam ty peníze neposlal?
Já jsem to hodněkrát prošel, ten proces, jenom na jeho samotném začátku. Tam je to pokaždé v podstatě stejné. Ten začátek vypadá tak, že se vás prostě snaží lákat jako na astronomické výdělky. Ale jinak, jako když jsme vlastně dělali takový projekt, kdy jsme vlastně ve spolupráci s bankou, s ČSOB tehdy, tak se nám podařilo, nebo mně ve finále se podařilo dojít až do té fáze, kdy on si myslel, ten podvodník, že mu ty peníze skutečně přijdou, protože my jsme spolu telefonovali a měli jsme na počítači, nebo na mém počítači jel vzdálený přístup, což znamená, že ten podvodník viděl moji obrazovku na počítači celou dobu. On si to sám vyžádal, že chce vidět moji obrazovku, aby mi tam mohl jako ukazovat ty věci na té jejich platformě a pak, aby viděl, jak posílám ty peníze, aby to měl prostě pod kontrolou do nějaké míry. Takže on celou dobu viděl, jak já mu ty peníze posílám, a skutečně jsem klikl na to odeslat a bylo tam to, platba byla odeslána, že on si myslel, že mu ty peníze skutečně přijdou. A pak jsem s ním mluvil i další den, kdy se mě ptal, jestli teda ta banka volala, a já už jsem mu pak na konci říkal, že vím, že jde o podvod, protože už to nebylo vlastně možné, jako jak nikam dál už se nedalo jít. Ale co na tom bylo zajímavé, bylo to, že on vlastně stále mi jako tvrdil, že to není podvod, až do momentu, kdy jsem řekl, že teda si s ním chci dát osobní schůzku, a pak už zavěsil. Ale já jsem věděl, že ta osobní schůzka jako neproběhne. To bylo jenom tak jako taková zkouška, ale realisticky to nebylo vůbec ve hře. Tak, teď je prostor pro vaše dotazy. Pokud máte na Jirku Buríška, tak prosím, přihlašte se, my vám dáme mikrofon. Tak, tady, když tak začneme s dámou ve třetí řadě. Dobrý den. Ta vaše prezentace velmi zaujala, protože pracuji ve vedení speciálního školství. A tam strašně narážíme, a tím, že jsou to žáci s mentálním postižením, se smyslovým, tak tam ta finanční gramotnost je žalostná. A žalostná je už i z rodiny. Takže my u nás jim to nějakým způsobem, je to učíme. Ale takovýhle informace vzácný, jako tady vy říkáte, zřejmě moc nemáme. My se setkáváme s tím, že teď, jak vy říkáte, že už to není na ulici, že třeba někdo zastavil ty žáky, řekl, za korunu budeš mít dva telefony, pak přišli nešťastní rodiče, protože jim přišly účty za provolený telefony, blabla. No je těch případů strašně moc. Měli jsme dokonce i pan Nacher k nám chodil přednášet finanční gramotnost, ale to bylo spíš takový to, jak hospodařit, jak s těmi penězma disponovat. Ale tohle, co tady říkáte, když inteligentní lidi na tohle narazí, že by mělo to být nějak ošetřený, aby i tahle ta komunita lidí byla do toho nějak zasvěcena. A právě, že v těch školách, kde teď pořád se hlásá finanční gramotnost, tak se bere příliš obecně. Jsou to opravdu velice pro mě hodně přínosné věci. Já si to můžu teď přinést do té školy, můžu to tam, ale zřejmě to nebudu tak fundovaně říkat, jako to děláte třeba vy. Jo? Tak určitě můžete pustit Jirkova videa, jsou, myslím, celkem krátká, většinou to tak na 10 minut maximálně. To, které prochází tím podvodem až do konce, má asi 25, ale jinak ve finále většina z nich ano. Je to na YouTube, a když tak my vás klidně propojíme, určitě, že se můžete po debatě domluvit, a Jirka vám dá ráda. Určitě moc rád. Děkuju. Všechny odkazy. Děkuju. Kopřivová, já jsem jenom chtěla říct, že tohle všechno souvisí vlastně s výukou bezpečnosti chování na internetu. To je to, co chybí. Finanční gramotnost je dobrá, ale tohle je zásadní problém. A můj dotaz hlavně zněl na umělou inteligenci. Protože jestliže dnes jsme schopni se nějak ještě chránit, co bude v budoucnu, jak to vidíte, když je možnost napodobit hlas, vysílat obraz, sfalšovat vlastně úplně všechno. Díky. Děkuju za otázku. Já bych byl rád, kdybych měl jasnější představu, než mám. Protože já, když bych to stáhl k tomu rizikovému, nebo k těm podvodům na internetu, tak tam víme jako jednu věc už teď, a to je ta, že podvodníci využívají některé nástroje umělé inteligence, ty generativní, které dokáží vytvořit nějaký obsah typu, že vám udělají obličej někoho jiného nebo hlas někoho jiného, tak oni už to využívají teď vlastně. A využívají to v takových těch případech, kdy
máte nějakou oběť dlouhodobě, ona vám posílá peníze a vyžádá si setkání s bankéřem, aby si ověřila, že to je skutečné, a oni nějakým způsobem využijí ten jeho obraz nebo ten jeho hlas, jakože skutečného člověka. Hlas méně pravděpodobně, ale viděl jsem to, že vzali vlastně fotografii z webu banky a tak, jak znáte, tak jak jste už asi viděli, tak ji vlastně jako rozhýbali způsobem, že ona překryla ten obličej toho člověka, který byl před tou kamerou, před tou webkamerou, a ještě jak to video bylo jako nekvalitní a jak se to trošičku seká, když máte videohovor, který je třeba přes špatné spojení, tak to bylo jako velice těžko rozeznatelné, že to je, já jsem říkal, deepfake té technologii, ale je to jako jedna z mnoha. A tady jako je potřeba zase vědět, že se to děje. To je jako první věc. Překvapí to nejvíc člověka, který neví, že existuje ta možnost tohle vůbec, jako aby že to může vzniknout vůbec. Ale jestli nás to třeba jako nezahltí, jestli nebudeme mít obrovské množství nějakého generovaného obsahu, který nerozeznáme od skutečného, těžko říct, tam ještě furt existuje ta naděje, že budou ne generativní modely, ale ty modely, které dokáží rozpoznat, jestli něco je vytvořeno generativním modelem. Je to, já trošku přirovnávám jako k závodům ve zbrojení. Vlastně záleží na tom, jestli ty generativní modely budou natolik dobré, že je nic nepozná, anebo jestli budou ty rozpoznávací modely dostatečně dobré na to, že rozpoznají třeba generovaný zvuk. Já na to nemám odpověď. No, já jenom, že konkrétní případ v Hongkongu, zaměstnanec banky dostal instrukci od svého ředitele, viděl ho vizuálně na obrazovce, že pošli převod a aniž ověřil, poslal peníze. Že už se dějou opravdu příšerný věc. Jo, může vám takto zavolat váš příbuzný, který jehož hlas uslyšíte, který vám říká, potřebuju honem rychle prostě něco odeslat. Jo, stát se to může. Ta pravděpodobnost je momentálně velice nízká, že se to někomu stane z nás, ale zase jako vědět o tom, že ta technologie existuje, je ten základ. A dál asi uvidíme, co dál. No. Já ještě jenom doplním, my jsme dnes zrovna tohle téma mluvili s doktorkou Barbarou Zitovou z Akademie věd a ta mluvila o tom, že podle těch nových dat to vypadá, že ten deepfake, tedy to video, vytvoříte pouze z dvouminutové nahrávky a ten imitovaný hlas, tak tam stačí jedna minuta té nahrávky v současné době a ten hlas je velmi nerozpoznatelný. U toho videa jsou ještě jisté limity, ale už je taky velmi klamavý. Ale jak se ochránit je, zavolat prostě zpátky a ověřit si to a přemýšlet právě nad tím, proč vám ten člověk volá. Ještě vzadu byl ještě jeden dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jelikož YouTube je přece jenom jako svobodná platforma, ale ke tvůrcům není tak vstřícný, jak by mohl být, co se týče třeba toho, že doporučuje upřednostňuje prostě reakční videa nad nějakým kvalitnějším kontentem a tak. A napadlo mě, jestli jste někdy uvažoval nad tím, že si vlastně založíte vlastně nějakou platformu, nějaké médium, kde to bude vlastně jako, vám nebude házet klacky pod nohy algoritmus a přetáhnete tam třeba i Janka Rubeše a tak. Tak ty s ním spolupracuješ, takže vy si moc netaháte. Popravdě nepřemýšlel. Já jsem, jako je pravda to, že YouTube jako platforma jako má svoje mouchy a že existuje celá řada věcí, které by tam šly nějakým způsobem zlepšit, ale já si na ní jako nemůžu vyloženě z toho tvůrčího hlediska stěžovat, nebo ne nějak extra moc, protože pokud pominu to, že jsou tam jako v úvozovkách ty kontroverzní témata, která třeba, když já vytvořím video, kde zmiňuju, já nevím, co to může být, od druhé světové války až po, já nevím, že nemůžete říct na YouTube slovo sebevražda, protože prostě to je kontroverzní téma. A tak vlastně, když pominu tohle, tak za mě ta platforma jako funguje relativně dobře. Určitě jako líp než vlastně všechny ostatní videoplatformy. A vlastně až bych řekl, že já nemám tu možnost a tu moc a tu sílu a ani ty finance na to založit cokoliv, co by jí mohlo jako konkurovat. Protože prostě každý člověk, většina lidí v Česku, když si řeknou, já se jdu podívat na nějaký video, tak se jdou většinou podívat třeba na YouTube. No.
A kdyby vznikla nějaká nezávislá platforma, myslím tím třeba, nevím, vím, že je možná poptávka po nějaký novým takovýhle platformě český, že já nevím, já vlastně nevím, jak fungovala třeba MOL TV, ale nějaký podobný jako projekt. Zase, nejsem si jistý, jestli by jakákoliv platforma v Česku mohla YouTube konkurovat. Ono se to vlastně přesně, MOL TV je jeden vlastně z příkladů toho, jak to vlastně nemůže moc konkurovat. No. Ani jako Stream, což je platforma, která využívá homepage Seznamu, nemá tak vysoký jako imprese jako YouTube, že to vlastně nemůže ukázat tak velkému množství uživatelů. Což znamená, že čistě pokud by někdo vlastně, jako jsem já, přecházel z YouTube někam jinam, tak by přecházel s tím vědomím, že to bude mít méně diváků, ty videa. Dobře, děkuji. Tak další dotaz, pan v bílém svetru. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl vrátit k tomu tématu, jak jste se bavili o algoritmech a sociálních sítích. A můj dotaz je, zkoušel jste se, nebo věnoval jste se tématu, jak smazat například svoji digitální stopu na internetu? Jde to vůbec v dnešní době, kdy máme smartfony, jsme obklopení technologiema? Jako věnoval jsem se tomu ze svého osobního hlediska už v minulosti někdy, ale... Jirka maže věci. Ano. Ale to bylo jako z důvodu, že jsem nechtěl ještě než jsem vůbec dělal YouTube kanál, tak jsem moc nechtěl, aby jako mě bylo jednoduché zjistit informace. A vím, že tohle téma zpracovával Tony Havlík na kanálu Segment. Pamatuju si, že to video kdysi vydal přesně jako o typu, jak smazat svoji digitální stopu. Ale jako říká se, že my jsme taková ta generace, která jako, nebo možná ne já, protože já jsem ročník 90, ale že ta současná mladá generace je ta generace, co vyrůstá na internetu a vlastně zanechává tam tu stopu. Častokrát i jako díky rodičům, kteří tam vlastně sdílí jejich fotky, ještě než oni sami můžou cokoliv sdílet. Což je problém, mimochodem, to je jako jedna z věcí, které já bych řešit nechtěl, jako hledat svoje fotografie, které sdíleli moji rodiče, když mi byly 3 roky a snažit se je mazat. Čímž bych rád možná apeloval na rodiče, aby to nedělali, protože to není úplně etická, bezpečná věc. Ale jako já sám jsem neměl úplně nutnost to řešit jako nějak extenzivně. Chcete se doptat ještě? Asi už ne, jenom nezvažoval byste tohleto téma na to <tě. laughs> Další díl se tady říká přímo. Je to zajímavý téma minimálně tím, že jako spadá to do toho, co mě zajímá, takže možná někdy asi jo, ale já mám teďka těch témat rozdělaných tolik, že bych potřeboval spíš, aby naopak jako nějaký ubyli. Spolupracoval jste někdy tady s Pražským institutem vysoce citlivých lidí? Náhodou funguje asi 10 let. Nespolupracoval. Tak, ještě se tady hlásil pan ve třetí řadě. Mohl bych jenom vědět, jaké témata jsou teda v plánu do budoucna. Jo, můžete, klidně. Jedno z videí, na kterých pracuju, teď taky navazující video na téma cukru, což vlastně spadá do toho tématu vlivu na mozek. Pak tam mám... No, je toho, a jak konkrétně v něm budeš pokračovat? No, já jsem to první video o cukru koncipoval trošku jako jeho historii, jak se vlastně vzal v té stravě, jak se vzal ve stravě vlastně. A to navazující video je víc o té praktické části toho, jaký vliv má jeho konzumace na tělo. A mně to třeba přijde super zajímavý, protože vlastně zrovna u cukru, tak já tam vnímám to, že on má strašně špatný image, ale pořád je to jen makroživina. Jakože já jsem ho v tom videu se snažil popsat tak, aby bylo jasné, že to je prostě jen makroživina, akorát je prostě přidávána v obrovském množství do obrovského množství potravin. Ale zároveň nejde říct, že každý, kdo sní cukr, tak udělá chybu, protože prostě jednoduše, když doběhnete maraton a máte vyčerpaný všechen glykogen, tak vám ten cukr extrémně pomůže. A byl bych rád, aby ty moje videa obecně jako vyznívaly tak, že to, co zpracovávám, není jako jednostranný výklad nějaké věci. Jo. Což je mimochodem jako na YouTube poslední dobou docela trend, že to asi znáte, takový to, že nejhorší něco a
To není jenom na YouTube, ale na víceméně všech sítích. A ta další témata, Jirko? Hrozně rád bych se vrátil k tématům vesmíru, k tématům těch podvodů, ty mám vlastně rozdělený asi tři. To vám nemůžu úplně říct, co jsou přesně zač, ale... A bude to investigace zase? Jo, budou. To jedno se týká vyloženě konkrétní firmy, tam to není úplně tak typický, jako ty jsou ty investiční podvody, tahle firma skutečně jakoby existuje, má sídlo. A pak ještě, už nevím teďka. Ty jste nakousl ty digitální podvody. Mm-hmm. A nestálo by za řeč do toho zapojit například školy nebo ministerstvo školství, aby edukovalo děti, jak pracovat s informacemi, jak selektovat správně informace a vlastně vychovávat novou generaci? Jako ano, ale já myslím, že možná ministerstvo školství k tomu úplně nepotřebuje mě. Že oni to můžou dělat i tak. To určitě, to já možná neříkám. Jo, vzhledem tomu, že to zatím moc nedělají. Ale vy jako influencer přece jenom máte jinou páku, než kdybych tam přišel já nebo kdokoliv z nás tadyhle. A máte ty zkušenosti s těmi podvodníky a mohli byste nějak něčím to podložit? Jako takhle, když taková kampaň vznikne a někdo se mi ozve, tak ho určitě neodmítnu a vyslechnu si ho. Jenom se to nikdy nestalo, takže bohužel nemám úplně ty prostředky. Jako já můžu přijít na ministerstvo školství zaklepat a zeptat se, jestli nechtějí něco dělat, ale přijde mi, že by to byla trochu ztráta času. Tak zdravíme na ministerstvo. Ještě slečna vzadu měla dotaz. Dobrý den, odehnala vám Marie. Já bych měla hromadu moc, jako, na co bych vám mohla nějak reagovat, jako člověk, který pracuje s informacemi, ať už vysokoškolským nebo různě. Chtěla bych jenom upozornit, že už umělá inteligence umí udělat i jako vědecké články, tak si na to dejte, když tak jako pozor. Ale chtěla bych se zeptat, ať se vrátíme trošku k tomu mozku. Myslíte si, že každý mozek se může naučit kriticky myslet? Protože kritické myšlení je, myslím, ať už děláte videa o kofeinu, cukru, tak o těch šmejdech, ať už nevím, jak jinak to říct, furt musíme kriticky myslet. Myslíte si, že se to můžete naučit každý? Je to filozofická otázka, je mi to jasné a děkuji za odpověď. Jako byl bych rád, kdyby to tak bylo, kdyby se to skutečně jako mohl naučit každý, ale tak jako když vezmeme v potaz tedy jako nějakého jako neurotypického člověka, tak jako teď dnes žijícího tady v České republice, tak si myslím, že jediné, co k tomu potřebuje, je ta vůle asi. Pokud je to člověk, který jako, jako když to bude dítě 4leté, tak na to asi bude mít chvilku čas. Ale myslím si, že jako do nějaké míry, že asi to bude ta míra, kterou člověk je schopen prostě jako naplnit, no. Jestli... A to se hrozně těžko odpovídá, se omlouvám. Já nevím. Jak jste sama řekla, je to hodně filozofická otázka. Máte někdo ještě jinou, konkrétnější třeba? Chcete se ještě Jirky na něco zeptat? Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou zkušenost s mindfulness practice nebo ustavení uvědomění, protože si myslím, že tohle právě může člověku pomoci dost solidně zvědomňovat procesy, které se dějí v jeho mysli, jako například to, že se člověk neuvědomí, že teďka se cítí špatně kvůli tomu, že něco viděl na sociální síti a tak podobně. Nemám s tím úplně tu zkušenost. Souhlasím s tím, co jste říkal, že to může být klíčem k tomu uvědomění si některých procesů. Já jsem typicky takový ten jako vysoce fungující člověk na velkých dávkách kofeinu. Takže nemám úplně jako zkušenosti s mindfulness, ale jako ano, je to samozřejmě jako je to jedna z několika různých variant, jak se vypořádávat například s těmi věcmi, o kterých jsme mluvili. Znám, v okolí mám lidi, kteří se snaží praktikovat jako mindfulness, takže vím, že to na ně jako má vliv, ale já mám na to příliš roztříštěnou pozornost, si myslím. Za mě je třeba taky docela užitečné, když člověk medituje, že potom nebo snaží se uklidnit, že vlastně vidí, co mu tam lítají za absolutně náhodné věci, když se právě člověk jako snaží třeba soustředit na dech, tak rázem vidí, jakože ve Španělsku umřelo 10 lidí, jak zajímavé, jakože něco, co náhodně viděl.
Děkuju. Není zač. Zkusíš? Jako dech si myslím, že je nejblíž tomu, co bych jako mohl vyzkoušet. To dechové cvičení. Jenom se chci zeptat, spolupracujete, nebo dejme tomu, s nějakým lékařem vysloveně, když máme ten týden mozku, tak jestli nějakým neurologem, dejme tomu? Jako konzultoval jsem v minulosti nějaké věci s některými lékaři a hrozně rád bych udělal video ve spolupráci s Radkem Ptáčkem, protože jsme se před nějakou dobou viděli a bavili jsme se o tom a já se na to vyloženě těším. Ale jako není to tak, že bych jako pravidelně nějak konzistentně spolupracoval s nějakým jedním lékařem, to ne. Děkuju. Ale jestli myslíte jako na mým zdraví, tak ano. Ne, zdravím. Jako obecně tam mě jde spíš o ty informace, vím skrze jeden časopis, který čtu už taky asi 20 let z RF Hobby, tak vím, že tam to je i záležitost určitého prokrvení mozku v určité části. A protože je ten týden mozku, tak mě tak napadlo, že by se to dalo už, určitě existují v Praze nějaké podobné přístroje, které by to dokázaly jakoby ověřit exaktně. Tak já vím, že nejste lékař, nevím, jestli tam paní... Taky nejsem lékařka. Taky ne, ale napadlo mě, jestli se tomu tady v Praze někdo třeba věnuje, nevíte asi o někom. Nevím. Bohužel. Tak děkuji. Budu hledat dál. Tak ještě prostor pro jeden, dva poslední dotazy. Dobrý den. Ještě Dobrý zpátky den. K tomu mozku. Mě by zajímalo, jestli jste někdy řešil rozdíl mezi konzumací obsahu textového a audiovizuálního z hlediska toho zapamatování a takhle. Když pomeneme třeba ty krátké segmenty, jako jsou na těch TikTokích a podobně, když se podívám na 25-minutový video ve srovnání s tím, když si přečtu nějaký článek, tak jestli ten textový obsah je z hlediska toho zapamatování nějaký, jako, jestli se uloží v tom mozku víc, anebo... Přiznám se, že nevím. Já si myslím, že v rámci toho videa jsem na to nejspíš narazil, ale už si to nepamatuju. A jako takhle, vlastně to, na co já jsem narážel, když jsme se bavili o tom zahlcení informacemi, tak tam je důležitý možná ještě trošku zmínit jenom to, že ten začátek toho tématu je vlastně utříbení si taky toho, co jsou to všechno jako informace, že jako nosičem informace může být strašně moc věcí, těch informací přijímáme strašně moc. Já rád říkám to, že já když tady teď sedím, tak ono to vypadá jako, že žádné informace nekonzumuju, ale já jich teďka konzumuju jako obrovský množství, protože se na vás dívám. A můj mozek zpracovává strašně moc obličejů naraz, což může být vlastně svým způsobem zahlcující taky do určité míry. Jakože já v tuto chvíli, kdyby byste se na mě všichni mračili, tak já budu jako víc nervózní, ale když se na mě budete všichni usmívat, tak se budu cítit dobře, ale to není tak, že bych vědomě si říkal jako je, tam se někdo usmívá, tam taky, tam a tam ne, ale je to věc, kterou já jako zpracovávám v obrovském množství a když byste do toho právě přidal ty další věci, tak tam to zahlcení může hrát obrovskou roli, ale nedokážu říct to rozdělení jako mezi textem a třeba videem. Vím, že mě se stalo, že mi někdo psal pod to moje video, že to moje taky zahlcuje informacema. Tam je důležitý rozdělit to, že jako když je to konzistentní obsah, že je to třeba celá kniha, tak ji můžete zhltnout a nezahltí vás to. Tam jde podle mě hodně o to tříštění té pozornosti v rámci těch jako kusích informací. A tam třeba asi text možná bude, já bych řekl čistě intuitivně, šetrnější asi, protože si ho můžete číst ve svém tempu, můžete se zastavit, on vám nikam neuteče, nemusíte ho vracet, že jo. Možná tohle je ta odpověď, ale to je čistě jenom, jako říkám, taková jako intuice. Díky. Tak a poslední dotaz byl tady ve třetí řadě. Já jsem se chtěl zeptat ještě s tím, že jestli máte teda nějaký ten problém s tou pozorností, jestli jste někdy s tím nějakým způsobem něco dělal, nebo jestli máte nějaké zkušenosti s tím, jak to zlepšit, nebo třeba při čtení, jestli se vám stává to, že jako čtete a musíte se třikrát vrátit na začátku věty, abyste věděl, čím to třeba začínalo. No, já to mám jako nediagnostikovaný, ale jako odmala jsem s tím měl potíže a neřešil jsem to nikdy nijak moc. Mě na to pomáhal ten kofein vždycky. Ale pro mě osobně zafungovalo hodně to, že jsem se fakt jako odpojil od co největšího množství případných jako i třeba jako komunikačních kanálů, že prostě ignoruju e-mail, ignoruju zprávy, všechny tyhle ty věci mě nezajímají, protože mě to pípá furt. Takže jsem musel vypnout všechny upozornění
A snažil jsem se aktivně se dostat do takové té jako představy toho, že kromě... E-maily ale čteš, jenom vypínáš to upozornění, jo? Ano, aby jsme tady lidi nenaváděli. Za mě už je čtou jiní lidi, protože já už to nestíhám dělat. Jakože to fakt nešlo. To byla jedna z mých jako velkých potíží, když jsem začal dělat ten kanál, protože mi těch mailů začalo chodit tak strašně moc a já jsem se cítil fakt blbě, že na ně nereaguju, že jsem to musel jako delegovat. Ale mě vyhovuje to, že se fakt dostanu do toho mindsetu, že nic kromě mýho bezprostředního okolí neexistuje. Protože v ten moment jako se dokážu soustředit dobře na tu věc, kterou dělám a nemám někde v hlavě pocit, že čeká někdo na odpověď, že za 3 hodiny mám někde být. Já mám nastavený upozornění. To je mimochodem taky fenomen, kterýmu se říká waiting mode, nebo tak nějak. Že když víte, že máte být někde za pár hodin, tak se vám blbě soustředí, protože to na vás furt jako číha, abyste nepřišli pozdě nebo něco. Tak já to mám prostě udělaný, takže mám budík, že musím už se jít chystat a nic pro mě neexistuje, až dokud nezazvoní ten budík. Že jinak mi to jako, pro mě osobně to jinak jako nešlo. A ještě jsem se chtěl zeptat, já ve vašich videích často někde v pozadí vidívám kytaru. Tak jsem se chtěl zeptat, předpokládám teda, že na ní hrajete, a jestli nechcete tak do budoucna třeba udělat vliv hraní na hudebních nástrojů, například na rozvoj mozku nebo takhle. To je dobrý nápad, no. To je dobrý téma. Jo, klidně, to by mě bavilo asi dělat. Já mám kytaru od 16 asi a pak jsem na ní teda jako na dlouhou dobu přestal hrát, takže jsem se musel teďka trošku vrátit zpátky, pak jsem si zlomil palec a nemůžu s ním hejbat, taky blbý na hraní na kytaru, ale baví mě to hodně, takže není tam jen tak na okrasu. A to téma je super. Děkuju. A má závěrečná otázka, když jsi mluvil o tom, že tady sbíráš pořád informace, nazbíral jsi tady třeba i nějakou inspiraci na nějaké tvé další video? Asi, já se poslední dobou spíš snažím tu inspiraci naopak jako utlumovat, protože mně přijde, že já potom mám tolik nápadů a vlastně už přesně dá ta pozornost pak jde od věci k věci, ale tohle bylo skvělý téma mimochodem. A jako řekl bych, že celkově vlastně mozek je tak strašně jako rozsáhlý téma, že tam se dá fakt jako točit téměř o čemkoliv dneska. Což my děláme tady celý týden na Týdnu mozku Akademie věd České republiky. Já moc děkuji Jirkovi Buríškovi za to, že přišel a doufám, že jsme vysvětlili některé věci a že jsme vás příliš nezahltili. Moc děkujeme za pozornost a přejeme hezký večer a Jirko, díky moc, že jsi přišel. Já děkuju.